Odpuštění je nejúčinnějším prostředkem k rozpuštění negativních emocí a prožitků z minulých inkarnací. Dodnes však mnozí pokládají odpuštění za projev slabosti a zbabělosti. Hlubokému procesu odpuštění brání dost často egoismus, kterým je člověk zaměřen myšlenkově výhradně na sebe. Současně jde o chorobnou citlivost, neboť je přesvědčen, že všichni lidé jsou k němu málo pozorní, oceňují ho a urážejí. Proto tito lidé neumějí odpouštět a ani nechápou, o co tady jde. Zlobu proti ostatním nosí v sobě a tak se stávají nositeli dalšího a dalšího zla. Avšak podle zákonitosti, co zaseješ, to sklízíš, uvalují na sebe hněv, který se dříve nebo později projeví v různých poruchách jejich zdraví. Prvním stupněm odpuštění je pochopení vzniklé negativní situace. Skutečné odpuštění nastane tehdy, jakmile je v duši smažeme a celý konflikt tímto anulujeme. Odpustit a zapomenout znamená duchovní růst. Neodpustit, nezapomenout a trvale nosit v sobě zlobu znamená produkovat další zlo. Neinkarnovali jsme se proto, abychom vytvářeli pořád nové a nové negativní emoce a situace a zlo potírali zase jenom zlem, ale abychom se naučili dostávat se nad to nebo přenášet se přes učiněné nám křivdy, abychom se naučili je odpouštět a tím udržovali svoji duši v trvalém stavu klidu. Nejdokonalejším vzorem tohoto tajemství odpuštění je nám Ježíš. Odpuštění znamená propustit a osvobodit se od všech sebezničujících a negativních myšlenek a pocitů, jako jsou zlost, hněv, vina, závist, žárlivost, nenávist, agrese, touha po pomstě, křivda, bolest. Jde o jeden z nejsilnějších, uzdravujících a léčebných procesů v našem vesmíru. Pomocí odpuštění můžeme uzdravit svůj vztah k sobě a tím uzdravíme všechny naše vztahy, ale také jde o uzdravení se z nemoci a vyřešení mnoha zdravotních problémů až do jejich příčin. Jednoduše jde o uzdravení celého našeho života na všech úrovních a ve všech oblastech. Odpuštění je životně důležitý proces pro naše duševní zdraví, obzvláště těch, kteří byli obětí nějakého traumatu, šikany, zneužívání, znásilnění a podobně. Posouvá nás dopředu namísto toho, aby nás drželo emocionálně spojené s naší negativní minulostí. Odpuštění vede k přijetí skutečnosti namísto vytváření boje nebo odporu. Pokud proti něčemu bojujeme a věnujeme tomu pozornost, tak to nikdy nemůže zmizet z našeho života. Naopak to bude růst a postupně nás tato negativní skutečnost zcela ovládne. Boj vytváří vždycky další boj, protože energii nelze zničit ani potlačit. Proto se tato negativní energie bude v nás kumulovat, až nás nakonec zničí ve vztazích i v životě, nemoci a zdravotních problémech. Uvědomte si, že všechna ta bolest, křivdy, ublížení, touhy po pomstě, které nosíme často v sobě, jsou jako časovaná bomba, která pomalu tiká
a nakonec vybuchne a způsobí v našich životech pěknou katastrofu. Tyto vnitřní, potlačené, bolestivé a negativní emoce a myšlenky jsou mentální toxíny, takový citový jed, který pomalu a jistě zevnitř zabíjí. Schopnost odpuštění souvisí se stupněm osobnostního i morálního vývoje člověka s určitým stupněm duchovního poznání. Pokud se snažíme odpustit jenom proto, abychom pomohli sami sobě, abychom netrpěli, abychom neměli negativní emoce, abychom se oprostili od vzteku a křivdy, bude to pro nás vždy daleko těžší a možná i nemožné. Teprve pokud se dostaneme na vyzrálejší stupeň chápání sebe a světa, kdy neodpouštíme jenom kvůli sobě, ale kvůli principům, které si postupně uvědomujeme jako základní, teprve pak dokážeme skutečně odpouštět pro sebe i pro druhé. A možná, že je to právě odpuštění a také tolerance a trpělivost, které s odpuštěním souvisejí, které nám tyto základní principy odhalí a které nás posunou na vyšší úroveň duchovního poznání. Mravnost a pořádek jsou nezbytné pro existenci každé společnosti. To je pravda. Ale pro její rozvoj je nutná láska. Svět vstupuje do nové fáze a my všichni musíme přijmout mnohem větší množství božské lásky, přijmout Boha v sobě. Proto musí být otřeseny nyní hlavní základy lidského štěstí, aby nás to dovedlo k obnovení našich přání. A nakolik se v tento okamžik obracíme k Bohu a jsme v lásce se všemi, natolik probíhá obnovení našich ztracených přání a proces uzdravení. V současné době je důležitá absolutní víra ve vítězství lásky a naprostou převahu dobra ve světě. Této víry lidé nemají. Naopak, spíše ve strachu a panice, věří v nepřemožitelnost současných matrixových sil. A proto se i někdy horlivě uchylují k jeho prostředkům, jako je manipulace, a posilují ho tímto. Všechno, co bylo vybudováno na nenávisti, násilí, lži a podobně, nemůže mít už dlouhého trvání a postupně se dříve nebo později rozpadne. Je to přirozené, neboť má každé zlo v sobě zárodek svého zániku. Pokud věříme v sílu zla a jeho převahu nad dobrem, pak ztrácíme skutečnou sílu lásky a porozumění. Národ s vírou v dobro, boží lásku, nelze žádným prostředkem pokořit a dopustit tak, aby podlehl jakémukoliv zlu v podobě matrixových her, manipulací, zotročování a iluzí strachu. Asi každý z nás ve svém životě zažil situace, kdy nám někdo ublížil, ať už vědomně či nevědomně, z naší rodiny nebo našeho okolí. Tato ublížení si neseme v sobě a pokaždé, co nás něco nebo někdo pouze nechtěně zasáhne do našich nejbolavějších míst, tak si znovu a znovu připomínáme onu první bolest, která pak ovlivňuje i naše myšlení, chování a jednání. Můžeme se klidně začít chovat způsobem, jež neodpovídá dané situaci. To znamená, že můžeme reagovat příliš emocionálně a podrážděně a vytvářet si předsudky o lidech, nebo se naopak stáhnout do sebe vůči osobě, která v nás pouze aktivovala naše stará zranění, ačkoliv to neměla vůbec v úmyslu.
Každý může někomu ublížit slovem nebo chováním a způsobit menší nebo větší rány v duších lidí, které se dlouho potom hojí. Takto třeba i nevědomně si můžeme narušit naše vztahy s druhými lidmi, a to i na hodně dlouhou dobu, nebo jakékoliv zranění si člověk pamatuje, včetně osoby, která bolest a utrpení způsobila. A tady by právě stačilo se druhé straně omluvit a poprosit druhého, zdali by nám to mohl odpustit. V jiném případě by stačilo sám druhému odpustit, pokud nám dotyčný něčím ublížil. Prostě se rozhodneme emoce odpuštěním pročistit. Je třeba si uvědomit, že především odpouštíme pro sebe, nikoliv jenom kvůli druhým. A to hlavně proto, abychom se odpoutali od negativní energie, kterou v sobě máme, od negativních emocionálních a mentálních záznamů v naší duši, od veškeré bolesti, pocitů viny, nespravedlnosti, křivdy a ublížení, které mohly zůstat hluboko v našem nitru a jejichž energie nám brání žít v čisté lásce, radosti, svobodě, harmonii se sebou a druhými. Odpuštění v sobě nese i pochopení, že nikoho nelze vinit ani sebe za to, co člověk udělal, jak se zachoval. Každý děláme na své cestě chyby, ze kterých plyne poučení a zkušenosti a otevírá se nám vyšší stupeň poznání. Nic, co zažíváme a prožíváme ve svém životě, není náhoda. Vše má určitý smysl a význam a někam nás vede. Děje se nám pouze to, co jsme sami svými myšlenkami a činy ve své minulosti i v minulých inkarnacích zaseli. Je to určité karmické zatížení, které si nese naše duše z minulých životů a současně svým konáním a smýšlením vytváří svoji další karmu. Je to založeno na zákonu příčiny a následku a reinkarnaci. Kdy to, co zasejeme, to dříve nebo později sklidíme a sklízíme jak to pozitivní, tak i negativní, čemu jsme dali příčinu. Smyslem těchto lekcí je, aby duše získala zkušenosti a poznání. Dále, abychom pocítili a prožili, jakou moc a sílu mají a měly naše myšlenky, emoce, slova a činy, abychom o sobě něco pochopili a v sobě změnili či něco napravili ve vztahu k druhým, zejména těm nejbližším. Odpuštění je hlubokou moudrostí. Učí nás uvědomit si skutečné hodnoty a priority, uvědomit si, že každý někdy chybujeme a uděláme něco špatně, ale nemusíme se přeci za to hněvat jeden na druhého nebo třeba spolu nemluvit roky. Čím dříve se s druhými opět udobříme a odpustíme si, tím lépe pro všechny strany. Všechno uvolníme a pustíme ze sebe pryč. Odpuštění má silný, očistný a osvobozující charakter, kdy dochází k hojení starých zranění a proměny veškeré bolesti ve smíření a přijetí. Běžnou realitou je, že se lidé zraňují a ubližují si, sobě nebo druhým, nemají na sebe čas, nezajímají se o své blízké, neumějí správně komunikovat, naslouchat, v myšlenkách a slovech je málo citu, lásky a porozumění. Odpuštění by se mělo stát součástí našeho života. Odpusťme sami sobě a s pokorou a láskou požádajme o odpuštění ty, kterým jsme ublížili. A odpusťme i těm,
kteří ublížili nám. Nejde o to si říci, no jo, tak já ti teda odpouštím. Odpuštění je třeba skutečně prožít na hluboké úrovni. Velmi žádoucí je odpuštění ve stavu meditace. Síla meditace je veliká. Na hluboké úrovni se spojuje vaše energie s energií někoho jiného a proto dochází ke smíření nejprve v hloubi nitra vašeho i v hloubi nitra toho druhého. Postupně energie míru a klidu v duši prostoupí celými bytostmi obou zúčastněných, následně pronikne do vědomí a pak i do vnějších životů. Osvobození pocítí vědomně i nevědomně oba. Odpuštění není lehké a rozhodně se nejedná o proces, který se vyřeší přes noc. Pomůckou může být třeba seznam všech lidí, kteří vás někdy zranili a na které stále musíte myslet. Pravidelně svůj seznam sledujte a myslete na odpuštění. Odpuštění je vaším klíčem ke štěstí. Každý den se budete cítit lehčí a lehčí, dokud všem neodpustíte úplně. Každý krok odpuštění nutno činiti do hloubky a úplné čistoty, až to cítíme opravdu v srdci, až projde láska k tomu, co sobě nebo někomu nechceme odpustit. Potom teprve můžeme s láskou v sobě odpouštět druhým a prosit druhé za odpuštění. Odpuštěním se zcela přirozeně otevírá srdeční čakra, což napomáhá celému procesu usmíření se s ostatními. Když dokonale neodpustíme sobě, nejsme plně schopni odpustit ani druhým. Je důležité milovat sebe a odpustit si všechno. Jedině s opravdovou láskou k sobě můžeme s láskou odpustit každému, kdo nám ublížil. Vždyť už Ježíš nám ukázal cestu lásky, lásky k Bohu, lásky k bližním, lásky k nepřátelům, cestu odpuštění všem bez rozdílu. Ukázal nám cestu a ta je naším světlem, abychom nezabloudili v temných nástrahách Matrixu. Mnoho lidí odpuštění podceňuje, ale jde opravdu o jeden z nejdůležitějších a nejúčinnějších kroků ke šťastnému životu v lásce a radosti. Avšak zůstat obětí nespravedlnosti má také své jakoby výhody. Je to role pasivní, bezpečná a pohodlná. Mohu být přeci litován a vyžadovat litování a péči od ostatních. Nemusím se o nic snažit a mám stále důvod, proč to nejde. A hlavně se nemusím pokoušet odpustit a vyrovnat se se svou křivdou, což je bezesporu velmi obtížný a bolestivý proces. Uvědomte si, že jsme se nenarodili, abychom byli obětí. Řekněte si. Teď je to na mě. Rozhodl jsem se, že chci žít bez zloby a bez pocitu ublížení. Pokud proti něčemu bojujeme a věnujeme tomu pozornost, tak to nikdy nemůže zmizet z našeho života. Naopak to bude růst a postupně nás tato negativní skutečnost celá ovládne. Již jsem se zmínila, že boj vždycky vytváří další boj, protože energii nelze zničit ani potlačit. Tato negativní energie bude v nás kumulovat, až už nás nakonec u nás dojde k uvolňování emocí nesprávným způsobem, problémům ve vztazích i v životě, nemoci a zdravotním potížím. To se děje i v současné situaci, kdy takzvaní bojovníci proti systému používají stejný nástroj a tím je hněv.
Boj však vytváří jenom další boj a negativní energie se kumuluje namísto lásky, soucitu a porozumění. Teprve pokud se dostaneme na vyšší stupeň chápání sebe a poznání, kdy neodpouštím jenom kvůli sobě, ale kvůli principům, které si postupně uvědomuji jako základní, pak teprve dokážu skutečně odpouštět pro sebe i pro druhé. Možná, že právě odpuštění a tolerance a trpělivost, které souvisí s odpuštěním a které mi tyto základní principy odhalí, mě mohou posunout na vyšší úroveň poznání. Odpuštění trvá někdy dlouho, emoce se mají tendenci vracet. Pokud se objeví, jí se v nich neutápějte, jenom si je uvědomte a nechte je odplout. Pomáhá soustředění se na lidi, které milujete. Ti si zaslouží vaši pozornost. Každá zkušenost i sebevětší nepříjemnost nebo nespravedlnost nás může na duchovní cestě obohatit. Když někdo někoho nenávidí, stává se v jistém smyslu závislým na této nenáviděné osobě. Když ji však odpustí, osvobodí se od ní. Ona připoutanost k nenáviděné osobě vás neustále v myšlenkách pronásleduje a citově týrá. Odpuštěním rozvážete negativní pouto, které vás svazovalo. Když odpouštíme, děláme něco, z čeho máme užitek my i osoba, které odpouštíme. Pomáháme, protože se odpoutáváme od něčeho, co v našem životě bylo překážkou. Znovu se obracím ke slovům Ježíše, která vystihují onu podstatu odpuštění. Milujte své nepřátele, prokazujte dobro těm, kdo vás nenávidí, žehnejte těm, kdo vás proklínají, modlete se za ty, kdo vám ubližují. Vlastně je jedno, jestli jsou to slova Ježíše. Důležité je, že rezonují s touto dobou, s tím, co se odehrává na rovinách lidského bytí, na úrovni mezilidských vztahů a celospolečenských rovinách. Přeji nám všem v tomto náročném období spočinout v lásce Boží a nenechat se manipulovat a zotročovat systémem a ovlivňovat uměle vyvolávanými iluzemi strachu. S radostí v srdci a v lásce k vám, Kakaová Radimila.